M. B. M. B. M. Nie jestem. Ja ti napalę pizza. Kuń. Kuń? Kuń zase konie. Jel. Skate. Na skateu. Yes. Yes. Konie, jedem, koničce, koniny. Bill. Bill. Piknik. Bill. B. Peanut. Bill. Rád jezdím, pusť tam. Mustangem. Pusť tam dem. To je koko. Ho, ho, ho. Jsem Kubavo hodný. No. Teď to furt vaříš. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska máme na programu Whisper Challenge. Jsme tady v nabitý sestavě a rozdělíme si je do jednotlivých týmů. Tak se na ně jdem podívat. Jak jste sami viděli, máme 3 týmy po 2 lidech. Na jeden tým je dohromady 10 vět, každý z nich jich má 5 a musí uhodnout v limitu 3 minut. Účastníci budou mít nasazený AirPody. Hraje se o velkolepou výhru, takže jak to celý dopadne, uvidíme právě teďko. Enjoy! Naše ambice jsou, jak by řekl, Procházka vítězství. Jasně, já mám rád challenge, takže jsem si vzal někoho, kdo má problém nebo vadu z řečí, aby to prostě pro mě byla větší challenge, ale myslím si, že to nás nemůže zastavit. Věď, Kubo! Tak naše propojení je takový hodně hluboký. Jo, někdy bolí, ale prostě stojí za to a stojí za to. A myslím si, že i my budeme poslední, kdo bude stát. Os. Já umím relativně dobře číst myšlenky, což si myslím, že tady bude elementární. A Kuba má silný bench. Je to tak. Moje motto je... Kolik to slov? 4 slova. První. Moje. Pořád. Pičo. Moje. Močalo. Mo. Je. Mo. Je. Ka. Ha. Mo. Mo. Je. La. Mo. Je. Je. Mo. Moje. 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 Moto. Moje po. M. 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 P. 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 Moto. Proto. M. P. M. B. M. Ne, nejsem. M. Máma. M. Druhý slovo. Mo. Mo. To. Moto. Moje moto. Moje moto je. Moje moto je. Enjoy. Enjoy? Jo! Jakub. Kolik slov? 4. 4. První. Jakub. Jakub. Za. Kamo ty? Jakub. Jakub. Jakub je? Jakub je? Čistý? Alfa samec. Jakub je? Čistý. Čistý? Čistý. Naturál. Jakub je čistý naturál. Kolkos. Jakub? Jakub? Má? Má? Moje? Moje? Po? Moje? Jakub má malý. Moje. Tetování. Jakub má moje. Tetování. Tetování. Ne, nepočkat. Má moje. Tetování. Tetování. Něco. Tak ani. Něco říkej. Te. Jakub má moje. Te. Je. Te. Teto. Tetování. Yes. Kámo, bomba. To je jedno. Krása. Kolik slov? 4. Krása. Já. Krása. Krása. More. Krása. Já tě napálím přísad. Krása. Krása. Kokos, to není slovo. Jemu další máš.
Můžu vzít něco jiného? Dej další, no, zkus další. Co další, jako tady? No, asi ne. Ok. Folkslov. Tři. Rád? Skládám. Rád skládám. Básně. Básničky. Básně. Báseň. Básně. Co bylo to poslední, co jsme nedali? To bylo krása. Krása je můj fotr. Krása. No, R je taky bude vidět. R. No hlavně B, M a N. A já chytal nervy, kámo. Já tady, ale já, dobrý. Já, ale hlavně nejhorší je, že já ti řeknu M a ty B. A já ne. A já M a ty znova B. A já ne. To čeká mě, že? Ale dobrý, kámo. Čtyři jsou hodně dobrý. Čekám další. A zkus fakt, kámo, prosím. Zkus otvírat jako, co nejvíc. Zkus fakt co nejvíc, kámo. Prostě. Otvírat pusu, vole. Já mám velký průměr pusy, že jo? No to jsem se tě ptal a ty jsi nevěděl svůj průměr pusy. To je velká výhra, co bude na konci. A pro mě s tou výhrou, abych se dostal do vesmíru. Mluví za vše. Ona má bicáky a já tu hubu nezavřu, takže já budu hodně otevírat pusu. Aby mi rozuměla, co tím se snažím říct. Řekneš to no, zeptej se nás, zeptej se nás. Já to tam nechám takhle i celý pet, pojď. Jo? Takže můžete, 3, 2, 1, ne. Hele, to je to samý prostě. Bicáky a no. A že otevírám hodně a gestikuluju. Dám si pořádnej ouvex na začátek. Tak, jsme ready? Asi jo. Tak jo, 3 minutky, jo? 3, 2, 1, 1. 4 slova. Nejlepší. Nejlepší! Jo, moc řvu, pardon. Nejlepší kámoš. Nejlepší kámoš. Je kůň. Je. Je. Kůň. Kůň. Tvé zadarmo. Můj. Můj. Sponzor. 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 Společný? Sponzor. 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 Simon, můj Šimon. Můj sponzor je Jim Beam. Můj sponzor. Pojď něco jiného, nevím. Kůň. Kůň? Kůň zase koně. Jel. Jelem? Jel. Jede. Jel. Klusa. Jel. Cvála. Kůň jel. Jel. Ujel. Jel. Zajel. Jel. Ještě jednou. Jel. Kolik je to slov? 4. Kůň. Jel. Na. Za. Na. Na. Skejtu. Kůň jel na stanici. Skejtu. Zastávku. Skejtu. Na skejtu. Yes. Koně, jedem, koníčci, koniny. Lišák. Žák. Lišák. Snáš? Lišák. Lhář? Lišák. Co tady dalo? Lišák. Lišák cvičil s Anit. 4 zase, jo. Lišák. Lhář, žád. David? Jezdí? Na? Skejtu. Zdarma. Kuba? Je. Můj. Táta. Tati, ahoj. Zvedl. 2. Zvedl. Zvedám. Ty vole, líbilo bylo řečeno, že můžu dělat cokoliv. Zvedám. Zvedl. 2. Zvedl. Kolik to jsou za 4? Zvedám. Zvedl. Zvedl jsem 100 kilo. Já vůbec nevím. Zvedám tyč. Čínku. Zvedl jsem. Zvedám. 30 vteřin. Zvedl první jsem 100 kilo. První slovo je zvedám. Ona učila sraná na mě úplně. Rád. Točím. Učím. Točím. Jezdím. Točím. To loučím. Točím. Souložím. Točím. Rád točím na YouTube. Učím. Je to učím nebo ne? Naučím. Rád točím na YouTube. Zkouším. Rád točím. Točím. Hučím. To. Lo. To. Stop. O. To. Kurva. Konec. Neříkej mu to. Konec, jo. Můžu mu to říct, já už to nemůžu pomít.
Tady to už nemůžeš použít, že mu to můžeš. Rád točím na YouTube. Rád. Sorry, já jsem toho vyházela hrozně moc. Skrnul ve třech slovech, čo? Jo. Ona, lišák a ty, snář. Lišák a ty, lhář. Lišák. A co řekl ještě to poslední? Ne. A neuhodnu si, že jsi zved 100 kilo, kámo. Kámo, no tak to seš úplnej debil. Ne. Takže ale zvládli jsme to docela dost. Nemůžeme prej gestikulovat, takže máme bohužel. Máme stejně jako my, no, na první kolo. Máme 4 teď. Jdeme to vyhrát. Ve dvou jazycích, let's go. Presně tak, jakože my neprišli jsme se zúčastnit. My jsme prišli vyhrát, takže... Protože už prostě 3 roky jsme gym buddies a my už si prakticky čteme myšlenky, takže nemají šanci prostě. Já mám na to úplně jednoduchou odpověď, protože jsme nejlepší. Nejlepší. Naše silná stránka je, že nevíme prehrávat, takže nemám jinou možnost. Já jsem. Ej, musím aspoň něco fakt uhádnout. Bill. Picnic. Bill. B. Peanut. Bill. Byla jsem. B. Pa. B. Po. B. Bill. Pr. Počkej. Bill. Bill. B. Po. Pa. Bill. Byl jsem v Amsterdamu. Musíš. Bill. Pomalu. Bill. Pes. Ráda. Návrat. Ráda. Ráda. Papám. Jedlo. Jídlo. Počkej, ráda papám. Jídlo. Jídlo. Jo. Rád. Rád. Dělám. Skákám, ne? Dě. Je. Dě. Jed. Dě. Dělám. Rád skáka. Dělám. Střídám. Dělám moderátora. Tady to je moc rychlý, no počkej. Rád. Dělám. Tyma, to je vůbec. A. Bola. Pura. Bola. Polák. Bola. Protlak. Bola som. Polesom. Co? V Dánsku. Bola. Polák. Konec. Bola. Máš to vypnuté? Jo, teď už jsem. Bola som v Dánsku. To je tak ťažké, fakt. To je ono, to je ta slovenština, bola prostě. No jinak to ti podle mě prostě, nevygeneruje, víš, ta hlava. To absolutně vůbec, já jsem úplně nepřepnul jako na to. Počkej, že toto nič a toto vlastně nemůžem já vidět, takže z tohto. OK. Yes, dobrý, tak. 3, 2, 1, 1.
Čtyři slova. Čtyři slova. První. David. Servírka. Koko, tak to bylo úplně jinde. David. Závidím. David. Na. Da. Da. D. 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 Da. David. Na zdraví. David. Staví. Na mejnou. Na mejnou. Kámo, přepni tu písničku, já ji znám nějak. Tři. První. Je první? Rád. Rád. Láska. R. Rád. Rád. Jezdím. Sedím. Skoro. Sedíš. Jezdím. Rád. Já nemůžu gestikulovat. Jezdím. Rád jsem. Rád. Rád. Jezdím. Sedím. Skoro. Sázím. Jezdím. Řídím. Skoro. Kormidluju. Jezdím. Sázím. Sadím. Hradím. Jezdím. Je to sa? Začíná to sa? Je. Za? Je. De? Je. Kámo, ty na všechno uděláš. Skoro. Je. Rád. Rád? Rád. Je. Te. De. Se. Ze. Re. S. Z. D. V. Udělej to ještě jednou. Je. Ne. Je. Se. Je. Zkoušej dál. Je. Ge. Be. He. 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 Ne. He. Do piči. Je. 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 Rád je. Rád jezdím. Jezdím. Yes. Rád jezdím. Mustangem. Pusť tam. Co? Rád jezdím. Pusť tam. Mustangem. Pusť tam dem. To je koko. Čím rád, jezdíš? Dělej, řekni to všem. Rád jezdím Mustangem. Yes. To ještě Billy Eilish. Ty vole. Kam Mustangem pusť tam dem? Čtyři slova. Čtyři. První. Na. Znám. Na. Sám. Na. Tam. Na. Tam. Dám. Na. N a na. Nám. Nám. Rám. Na. Tam. Na. Ne. Piče. Čekej. Tři. Tři slova. První. Jsem. Jsem. Pěknej. Měkej. Pěknej. Mě. Měký. Koko chceš. Pěknej. Penis. Pěknej. Peněz. Pěknej. P. Pěknej. B. B. B nebo P? Se. Je, první je sem. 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 Pěknej kluk. Měkej kůň. To asi stačí. Konec. Konec? Káme, ti fakt... Káme, já ti přijím. Sem pěknej kluk, sem měkej kůň. Káme, ale... Fak jak má ty vousy, ty vole, to máš hrozně, máš tmu v puse, nevidím vůbec nic, kámo. Že kolik máme? Pět slov dohromady? Kolik jsme dali? Jedno? Čtyři a jedno, ne? Teď. Čtyři a jedno, takže máte pět, no. Máte... Dobrý. Oh, jsem měkej kůň, kámo. Ty vole. Pust tam dem. Měkej kokoceš. A já hlavně, že Mustang. A já, pust tam. Jo. A já, pust tam dem. Must... A čum, hele, čum. Mustangem. Pusť tam dem. Co to necháme zeru? Tak. Tři, dva, jedna, jedem. Kolik slov? Čtyři. Čtyři. Jsem. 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 Anita. Neukazuje. Ne. Jsem. Sem. Jsem. Kubovo. Kubova. Kubovo. Hodný. O. Hodný. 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 Jsem Kubova. Kubovo. Hodný. Kubovo. Kubovo. Osobní. Jsem Kubovo. Jsem Kubová. Hodný. Kost. Nic, jdem dál. Anit. Anit. Jsem. Anit. No. Anit. Anit. Kolik slov? Neukazuj. Čtyři slova. Anit. Anit. Byla. Byla. Na. Na. Anit byla na. Tam. Na. Anit byla. Na. Na. Madejře. Na pí... Na. To, že tě nemůžu uhodnout. Anit byla na. Madejře. Písnička. Madejře.
Anit byla na Madejře. Na pláži. Anit byla na... Byla Madejře. Madejře, prosím, řekni to. Madejře. No, na čem, kurva, byla? Madejře. Páteční. Ne. Tak na... Je to P? Je to P? Je to P? Je to P? Je začáteční slovo P? B? M. B? M. Madejře. Na M. Madejře. Anit byla na... Madejře. M. M. A. Má. Má. Madejře. Madejře. Byla na má, má, má. Do píči, na no. Tam byla na má. Madejře. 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 Řekni to, prosím. Já chci vyhrát. Madejře. Anit byla volena mama, mama, fakt nevím na čem, co je má kurva. No kurva ne, Madejře. Ty jsi dělal tohle. Madejře, jdeme zpátky. Jsem. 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 Kubovo. Kubova. Kubovo. Kubovo. Vo. Hodný. Os. Hodný. Hodný. O. Ho. Ko. Ho. To. Ho. Ho. No. Hodný. Ho. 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 Jsem Kubovo hodný. Hodný. Ho. Hodný. Hod. Hodný. Syn. Dítě. Syn. Syn. S. Syn. Syn. Jsem Kubovo hodný. Hodný. Syn. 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 Ne. Já fakt nemohla ani jedno, na to mě posedla. Ale ty jsi byla mega blízko, čum. Počkej. Anit byla na Madejře. Ty vole, na Madejře, no tak to by mě vůbec nenapadlo. Já úplně, ty vole, jsem se snažila všechno, co znám. A jsem Kubovo hodný syn, což já jsem, ty vole. Tak jdeme věc. A jsem. Chcem. Jsem. Sám. Jsem. Jsem. Dám. Jsem. Som. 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 Pozitivní. Pozitivní. Kluk. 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 Přesně. Máte plus 10 vteřin. Bonus za tu slovenštinu. Milujem. Milujem. Rychlé. Rychlé. Ry. Jídla. Rychle. Tlak. Ry. R. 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 Sladký. Rychle. Koho milujem? Koho rychle. Milujem? Rychle. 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 Angela? R, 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 r. Rychle. Kámo. Rychle. Promiň, písme, jako mi povědz. R. L, l. R. J. R. I. R. R. Milujem. Rychli. Rychli. Recepty. Recepty. Rychli. Milujem rychli. Recepty. Milujem rychle jízdy. Milujem. Recepty. Re. Cep, ty. Pojď, ale. OK. Zober. Super. Zober. Som. Zober. Zober. Zopar. Zober. Zopar. Zober. Stopar. Zober. Zober. Žumpa. Zober. Zober. Chrumka? Chrumka? Čo chrumka? Zober. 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 Som pár? Som single. Zober. Super. Zober. Sejte dál, máte minutu. Ty vada. Tak poslední. Telepatia, zapni se. Dávám. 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 Sto. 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 Kilo. Dávám sto. Kilo. Jídlo? Kilo. Dávám 100 kilo? Na. Na benč. Milujem? Milujem. Rychle? Rychle. Rychle. Recepty. Recepty. Milujem rychle. Recepty. Re. Cepty. Re. Ra. Recepty. Ra. Ra. Da. Re. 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 Já vůbec nevím, o čem točíš, kámo. Recepty. Plus 10. Re.
Re. Čo môžem rýchlo povedať? Občerstvenie. Re. Recepty. Re. Milujem rýchle. Re. To dáš, Andy, to je tvoje. Recepty. Vôbec neviem. Re. Re. Recepty. No. Ty to furt vaříš. Konec. Konec? Jo. Rýchle recepty. Recepty, kámo. To... Ale je 100 kilo na bench s ňou zaujím. No, z objektivního hlediska bych si troufal říct, že to nebyl náš úplně nejlepší výkon, ale zase jako je tam potřeba zmínit to, že přece jenom ta jazyková bariéra té slovenštiny tam byla fakt znát. Já si myslím, že mali jsme ambiciu vyhrát a v rámci československého zoskupenia jsme tak či tak zvítězili, takže tak. Splnili jsme svůj cíl, presne tak jako vždycky. Asi tak. Zkrátka z mé strany to bylo trochu slabší, ale já mám silnější jiné stránky, hlavně ty bicáky, takže... To musím potvrdit, ano. ...se stále prostě nemění a... A není to jenom na ní. V podstatě od výhry nás dělí jenom dvě slova vždycky na konci. Kdybys dala ty dvě slova, nebo dala, kdybych já líp třeba artikuloval, tak bychom to mohli vyhrát. Nevyhráli jsme, nevadí. Přejeme to nejlepší vítězům. Samozřejmě, to... A gratulujeme. Hele, nic, co by nás nepřekvapilo. Nic, to by nás překvapilo, tak tady vidíte, s čím jsem dealoval celou se dobu. Každopádně bylo to fajn, vyhráli jsme, nepochybovali jsme. Ale hlavně je teď ta výhra. Jo. Na to se těším. Jo, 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 a na to se podle mě tady těší všichni i vy. A Kuba vám to teda jako oznámí za tři. Ne, Peter tady má přichystanou výhru pro nás. Jo. Co je výhra? Co je výhra? A jsme na samotném závěru. Jak to celý dopadlo, už vlastně víte. Vítězný tým je Jakub s Lišákem a přišel čas na velkou výhru, takže nezbývá nic jiného, než se na výhru podívat. A jsem opravdu zaskočen, ano, je to 20% sleva na Jim Beam, kluci, já vám gratuluju. Hey, 20? Hey, to jsem fakt nečekal. Ty krávo, ale 20. Ty vole, počkej. To je co jiného, co to je za chcípáka, vole? Natural. To nechcem. A tím bych toto video ukončil. Uvidíme se příště. Na shledanou. Jakub 5.